si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Povídkový film o životě lidí na malém městě. Komedii o lidských slabostech a o jednom kouzelném kocourovi. Nebo drama tajného agenta ve smrtelném ohrožení. Tvár v okně, až přijde kocour, a nebo akce v Istanbulu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.